Skvělý stylista by měl mít na prvním místě výborný vkus. Potřebuju, aby on chápal, co mně se líbí, jaký já mám styl, jaká jsem osobnost a aby vlastně to tomu přizpůsobil. Musí být velice dobrý psycholog a musí umět velice dobře komunikovat s celebritou nebo s tou danou zpovídanou osobností. Musí předem odhadnout, jaký ta celebrita je ochotná obléci styl a jaký už vůbec ne. Myslím si, že dobrý stylista odhadne člověka na první pohled, dokáže poznat, co mu bude slušet a co mu bude sedět a hlavně v čem se bude cítit dobře. Pokud vás móda baví a máte touhu to zkusit, tak určitě neotálejte, nemáte vůbec co ztratit, můžete naopak získat. Udělej krok do světa módy a přihlaš se do bitvy stylistů.